Vítejte u druhého dílu Československo nemá talent. Já jsem Leoš Mrkeš, nejlepší moderátor na světě a nejdražší. A teď si představíme naší hvězdnou porotu. Je tady Freddy Osin, náš hudební odborník a expert na písničky. Vedle něj sedí top modelka, která přijela až z New Yorku. Slečna Lucinka. A úplně vpravo sedí šéf poroty, kulinářský mák, Kaneček z Horních Počernic. A nyní se pojďme podívat na našeho prvního soutěžícího. Je to pan Stáňa z Klatov. Takže nacházíme se v Klatovech a tento skromný baráček je majetkem našeho dalšího soutěžícího. Takže pojďme se podívat dovnitř. Vážení televizní diváci, jsme u pana Stáni doma. Pan Stáňa je český nejlepší léčitel a psychotronik. A já se ho hned zeptám na první otázku. Pane Stáňo, jaký máte talent? Tak po mně je všeobecně známý, že já jsem prostě jeden z nejlepších léčitelů. Navíc jsem jasnovidný, já mám prostě spoustu talentů, já jsem nadaný od Boha prostě, já to tam všechno mám, jo. Takže pro mě bylo hrozně těžké, když jsem se do té soutěže rozhodl, že půjdu, jako s čím vystoupím, jo. Takže protože já třeba jsem přišel na to, jak fungují meridiány, to ani čínská medicína neví tohle. Takže já mám těch talentů hrozně moc prostě, ale jako taková moje srdcovka prostě je být jasnovidný, že jo. Já mám stovky proroctví prostě splněny, jo. Do toho léčitel v podstatě nejlepší, ale to já dělám jakoby od malička to léčení, jo. Takže to jsem si pak říkal, že půjdu do toho léčení prostě. To je zajímavé, určitě se to bude k vákům líbit. A ještě se zeptám, kdo vás přihlásil? No to je jasný, že já ne. Jako já jsem v podstatě vyvolený, že? Takže já jsem se přihlásil sám a já prostě vyhraju, to je jasný. A to ještě, já mám nachystaný takový masterštyk na to natáčení, takže to se máte co těšit, já tam předvedu novou věc, to ještě nikdo nikdy neviděl tohleto. No tak děkuji za rozhovor a jdeme soutěžit! Takže, vážení diváci, je ten náš první soutěžící Stáňa. Potlesk pro Stáňu! Tak Stáňo, tady se dozvídám, že umíte léčit, tak je to opravdu pravda? Já jsem v podstatě nejlepší všem, já jsem nejlepší léčitel hlavně a proto jsem sem přišel, abych vám ukázal, že vyléčím cokoliv prostě. Já mám za sebou desítky tisíc lidí vyléčení, rozumíš? A kdo to má? Kdo to má? No to bych teda chtěla vidět. Já taky. No to jsem teda zvědavej, tak koho mu dáme? Koho by mohl vyléčit? Co toho chlapíka? To jsou stružníka slepýho. Co? Jo, ten je slepý. Leoši, tak přivej toho soustružníka tam, jak je vzadu, ano. Ať toho zkusí, co? To nedám. Hej, zvládnu všechno, jsem s ním. Takže tady je pane Stáňa. No. A ty jsi aktuary, a ty jsi chlapček, ne? Jsem nejlepší český psychotronik, nejlepší léčitel v podstatě. Ano, a co? Co pak je? Ale to tak jsem pil trošku, no, metyl alkohol, no, na draka to bylo, tak nevidím, já jsem z Čučmi, odkud jsi ty? Vždyť jsem to říkal před chvíli, že jsi hluchý nebo co, prosím tě? No já nevím, já to zpívám krásně, vím, chceš zaspívat. Ne, prosím tě, takže tohle volá mám léčitel. Ty na mě blázněte. Jako on přišel od draka, já mám léčitel. Nevidím, no, tak mi dali podporu nějakou na Slovensku. Tyve, tak tohle bude majsterštyk, asi 700 eur měsíčně, iba verím, do toho má vidět. Co nemáme v očích, mám vidět, to je hůl. Hele, tak počkej, já si tě na to mrknu, kivadlo jede, moment. Kdo, kde? Počkej, ne, nehrab mě na to, ne, ty ve, mě to zašpiníš. No a co mám počkej, robit? Počkej, pravý, zavři oči. Nemáte vodku? Tak, hele, no ty krásu, ten blázen, ten tam má, ten to má v karmě. Ty ve, já půjdu proti karmě, neblázněte. Ty ve, no, ale tak ty mě nechrabě krabu. Tak pojď, hele. Čo, ale, jako mám něče, mám, nemám musím... si sadnout někam. Počkej, teďka ticho úplný, ale. Já ti to musím vytáhnout v té desáté čakry. Ty krám. Božínko, ono se vylečí. No to není možný, to jsem ještě neviděla tohle. Vypadá to přesvědčivě, co? No to jo. Ale to má to oko, hoška, škvrmí má to takhle. Ale, dejchej. Už to tahám, už to čistím. Tady vzadu polečíme. Ti také teplo, příjemné to je. Dobrý. No, a čo to je, a já? Sundej si prostě ty brýle, ty matláku. Ľudia, bože, pánka Maria, ja vidím, to nie je možné, ďakujem vám, pán veľkou zvyku.
Ty prosím, dejte mi to, pobojte, to není možné, já vidím porod, já vidím porod. Potáhnil Marečku. No to jsem ještě ani v Americe neviděl. No tady je husté, tak to pošlem dáme. Tak co, dobrý? Já jsem v podstatě nejlepší, já jsem hrozně dobrý. Počkat, já slyším od režiséra, že ho nemáme pustit dál. Já to slyším taky. Aha. Pane, počkejte, to by nešlo. Vy tady takhle se jako všichni vyléčíte. Co by pak dělali sestřičky a doktoři? Vy jste úplně zrujnoval ten systém, to nejde. No a hlavně, že jo, ten pán prostě má důchod, 700 eur říkal. No a teď se ten volvoní připravil, co bude dělat chudáček malej? No a hlavně nám vylečil naši důchodce a zničil nám takový romantický příběh, slepce. Žádný hlasy mi teď nebude. To ne. Za mě ne. Za mě určitě ne. Také ne, nepostupujete. To si dělají prdel, ne? To si dělají prdel. Tak pane Stáňo, souhlasíte s verdiktem poroty? Tyve, si mě nemůžu souhlasit. To je normální. To je podvod? To je podvod? Tyve, hele, vy jste zapomněli, že já mám přes myšlenky. Tyve, to je tady zaplacený. Vy ten rejža to tam kurva, teď on jim to tam řekl, jak to mají dělat. Ty mě tady vyhodíte? A pane Stáňo, ty to nemůže pravda. Tyve, říkali jste, že tady vyléčím. Já jsem mu vyléčil, tyve, já vím, že vy ho pošlete do prdela. Už vystřelte, my už nic neřekneme. Tyve, ty já to nebudu. Já na to se jdu. Tohle já nemám zapotřebí zde. Tak děkujeme. No tak to teda ne, pane Halíte, to jsme se rozhodli a... Takže vážení diváci, pan Stáňa zrovna odešel, vypadl z naší soutěže o 1 000 000 eur, po zdanění 200 000 pro vítěze. A teď se podíváme na dalšího soutěžícího. Vážení televizní diváci, jsme ve Strakonicích před nemocnicí, kde pracuje naše další soutěžící. Je to slečna Kačenka, která má zvláštní narání a schopnosti, takže pojďme se za ní podívat. Jsme ve Strakonické nemocnici a máme tady další soutěžící, slečnu Kačenku. Takže Kačenko, jaký máš talent? Tak já jsem přišla do soutěže s tím, že když na někoho zamrkám, tak každý ho zbalím. No tak to je výborný. A kdo tě přihlásil do této soutěže? No tak pan ředitel, tak jsem ho taky vlastně zbalila. A takhle i pár primářů v nemocnici a vlastně, když vyhraju, tak mi slíbili, že budu jenom prsa. No tak ti budem držet palce a jdeme se podívat na tvůj výkon. Vážení diváci, vážená proto, je tady další soutěžící slečna Kačenka. Takže Kačenko, předveď se. Tak dobrý večer, Kačenko, vítáme vás tady a tady čtu, že vy prý umíte zbalit každýho. Umím, no. No, já bych taky chtěla vidět. Avšak, já mám nápad. No povídejte, Lucinko. Co kdyby taková slečna Kačenka zbalila našeho tady v porodce? Mně? Nápad. Ženská mě, tak žádná ženská nezbalí. To takhle kdyby pan Kaneček mě chtěl třeba. A to jsem teda zvědav. No Kačenko, tak to zkuste tady našeho porodce. Jenom do toho. Zbalit. Jak se kroutí? Červená, ne? Ježiš, teda... Já si myslím, že by Kačenka měla postoupit. No, neblázni. Jo, bez pochyby. Kačenka, ta je výborná. No, snad. Musíte jí dát hlas? Ta, no, tohle? Jo, musí dál, ano. Tak asi jo. No tak Kačenko, já za sebe, bylo to přesvědčivý, ale tady Freddy Olsen, ten je evidentně z vás začínej, takže za mě ano. No neuvěřitelný výkon, musím uznat, já jako top modelka bych s tím měla problémy, takže co se dá dělat, ano, postupujete. Kačenko, půjdeme spolu na večeři, jo. Kačenko, no tak to vyšlo, jednou vlastně postupuješ, no, co na to říkáš? No já jsem... Počítal jsi s tím? No tak trošku jo, no. Jak to? No tak já už jsem řekla na pana producenta. Ježiš, tak to já radši se na to budu koukat. A taky na pana režiséra. Postupujete? Můžeš jít a
tak na sklep. My si půjdeme představit dalšího soutěžícího. Takže vážení diváci, jsme u dalšího soutěžícího. Je to v újezdu u Kolína a tady v tom maličkém baráčku bydlí pan Mirek. Pojďme se k němu podívat. Vážení diváci, tady jsme v obýváku tady pana Mirka. Pane Mirku, kde pracujete? Jaké je vaše zaměstnání? Já pracuji jako skladník tady v našem velkém železářství a tím se živím. A co vlastně umíte, nebo s čím se nám předvedete? Já mám takovou ojedinělou schopnost. Už v mládí jsem se zajímal o magii a čarování. A já vlastně umím každého člověka přivést do takzvaného hypnotického spánku. No a on potom otevře svoji duši a začne vyprávět věci, které mu můžou pomoct v životě překonat jeho problémy. No to zní zajímavě. A kdo vás přihlásil do této soutěže? Byl to můj šéf, vlastně pan majitel firmy, kterému jsem také pomohl, takže ten mě přihlásil do této soutěže. Takže pojďme se podívat na pana Mirka a jeho vystoupení. Vážení televizní diváci, pan Mirek je na scéně, takže držme mu palce. Tak dobrý den, pane Mirku. Vy teda umíte zhypnotizovat každého, jo? Ano, je to pravda. Zatímco mi to povedlo naprosto ke každému. Koho jsem chtěl, toho jsem zhypnotizoval. Tak koho bysme vám dali? Nenapadá vás někdo, kluci? Co, Leoše Mrkeše? A to je dobrý nápad. No? Profík, ten si nenechá, tak... Tak svádně. Leoši, pojď. Pojď nám prosím tě dělat tady figurínu. Tak se ukažte, Mirečku. Tak. No já si tady nechám, to vám asi nevíde. No, vidíme. Tohle co vám asi tak nevíde. Já si vás takhle postavím. Takže hele, Leoši, koukej na můj prst. Jo? A pomalu se uvolňuj, začneš se hezky uvolňovat, chce se ti spát. Tak, teď jsi v hypnotickém spánku, až ho usknu, tak si tě proberu. Dovol usnu, vidíš to? Jo, on spí. Tak, a teď se můžeme zeptat, na co chceme, tak třeba, proč jsi se vlastně ale už jsi stal moderátorem? Zkus nám odpovědět. Chci být slovný. V minulém životě jsem žil jako bezdomovec v Londýně. Měl jsem velice malé sebevědomí. Potřebuju si dokázat, že na to mám. Nemůžu spát. To není možný, ne? Nízký sebevědomí, jo. Beru prášky před každým vystoupením, abych si alespoň trošku věřil. Jsem na tom psychicky hodně špatně. Nevím, co mám dělat, jsem celý rozklepaný a bojím se lidí. Mám malého ptáka a tímto se to kompenzuji. Tak, stop, stop. To by asi stačilo na ukázku, myslím. Proto co tomu říkáte? No co je? Ne. No hejte, Mirku, ale tohle nějaký nevěrohodný. Co pojíte na Leoše, nějaký bezdomovec v minulém životě. To se mi nezdá. To... Oh, taky ne, rozhodně, to byl nějaký blbo, to je nějaký domluvený. Jo, to jste si nacvičili. A ty deprese, tomu já nevěřím. Přesně, no Leoši, řekni něco, to je strašný. Jsi se asi trošku zdřímnul, nebo? No, to jsi zdřímnul, ano. A mluvil jsi o sobě, o svých minulých životech jsi mluvil. Slyšeli jste to, že? Takovýhle žvásty. No a to ten pták, prosím vás, já o tom musím něco vědět. Rozhodně malej není. Jo. To já taky, malej fakt není. No. No takže Mirku, prostě za mě ne, nezlobte se, ale nebylo to přesvědčivý výkon. Rozhodně ne, prosím, mě za mě také ne, bohužel není to. Já vám taky vás nemůžu dát, nepostupujete. Naschledanou. Ty minulý životy existují, to je přece úplně jasný, ne? Tak pak se člověk vyvine, reinkarnuje do další bytosti. Jako pane tady... Mirku, nebuďte šarlatán. No. Nebuďte šarlatán, no to tady my nejsme. To nevěříte, no tak... Nepostupujte. Prosím, ale to jste mohl čekat. Takovýhle výkony slabý tady. Minulý životy. S tím běžte do jiné soutěže. Byste mě ani vařit. No rozhodně. Mirku, nepostupujete. Tohle to byl náš poslední soutěžící. Těšte se na příští díl. Loučíme se s porotou. A nezapomeňte, že se hraje o 1 000 000 euro. Po zdanění 200 000 na ruku. Takže sledujte nás. Jsme ten nejúžasnější televizní pořad.